Ahoj děti, podíváme se na stranu 3, cvičení 1. Přečteme si zadání. Doplňte čísla, která jsou vyznačena na číselné ose. Vybírat můžete pouze z čísel nad osou. Některá čísla jsou navíc. Prohlížím si číselnou osu, je od 0 do 100 000, takže tyto čárky znázorňují, když je to od 0 do 100 tisíc, tak to bude po 10 tisících. 10 tisíc, 20 tisíc, 30 tisíc, 40 tisíc, 50 tisíc, 60 tisíc, 70 tisíc, 80 tisíc, 90 tisíc, 100 tisíc. Ano. Tak a já na toto místo hledám číslo, které leží mezi nulou a já si to tady napíši 10 tisíci. Tak, co tady v nabídce mám? Tohle je moc velký. Tady 8 000, ano. 8549 leží mezi nulou a 10 000. Tak, jedeme dál. 10 000, 20 000, větší než 20 000, menší než 30 000 a je to někde za 20 000. Tak, je tady něco z 20 000, 21 001. Jdeme dál, 30 tisíc, 40 tisíc, takže něco podobného, číslo, které leží mezi 40 tisíci a 50 tisíci a je těsně za 40 tisíc, no těsně, 40 560, to by mohlo vyhovovat. Tak, další zkuste už trošku sami, tak, jsme tady, 50 tisíc, tady je 60 tisíc, takže které číslo leží a někde uprostřed? Mezi 50 tisíc a 60 tisíc. 54 999 by se nám sem hodilo. Začněte uvažovat o tomto čísle, které leží zde na číselné ose. Napovídám. A vybíráte. Už máte. Takže tohle je. Tady je 60 tisíc, 70 tisíc, takže mezi 70 tisíci a 80 tisíci 75 tisíc 1. Tak, 80 tisíc a sem bude patřit něco před 90 tisíci a to je 88 tisíc. Tak a 100 tisíc, tak ke 100 tisícům se tady blíží 99 009. Tak, tato čísla jsou ta, která tady byla zapsána, některá čísla jsou navíc. Kam by se hodila, kdybychom je měli dávat? 13 500, tak to by bylo někde tady, tady, někde asi tady, 65 tisíc, takže to by bylo někde asi někde tady. Tak, to bylo něco navíc, podívám se ještě na řešení, ano, svítíme zeleně, takže jsme čísla dokázali zapsat na číselnou osu.